you walk into my living room, casually and confident, looking at the mess I am, but still you. Když přijel k nám v ruce kytku, na sobě ty svý krásný plátěný kalhoty a firemní mikinu. My jsme mysleli, že jde sousedovi zapojit satelit nebo kamery a on přišel s tím, že jde Kristýnku požádat o ruku a jestli mu ji dáme za ženu. Ano. Táží se vás, nevěsto Kristýna Pustová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem Františkem Křivánkem. Ano. Oh!
flying high. Grüß dich!